Teďka tady budu mlaskat. Ty taky. Dnešní video budou vlastně tak trochu dvě videa v jednom. Za prvé to budou tipy na knížky a za druhé v těch knížkách najdete odpovědi na spoustu vašich otázek. Jelikož mám psa, Arona, jak už asi víte, protože už se objevil v několika mých videích, tak mě chodí spousta dotazů, jak se o psa starat. Ať už potřebujete poradit s výchovou, nebo třeba se ptáte, co máte dělat, když pejsek čurá doma, nechce čurat venku, nebo když vám trhá věci, kouše boty a podobně. A já samozřejmě na všechny tyhle otázky neznám odpovědi, protože každý pejsek je jiný, na každého pejska platí něco jiného. A nejsem žádný kynolog nebo tak, Aaron je navíc můj první pes, takže za stolik zkušeností nemám. A tak jsem se rozhodla, že pro vás natočím video, kde vám právě ukážu knihy, které by vám mohly pomoct. Tyto knihy jsem si teda nekoupila, ale dostala jsem je od nakladatelství Plot, kterým bych chtěla teda poděkovat. A na všechny jsem se dívala a musím říct, že za mě vybrali jako fakt super knížky. První kniha, kterou tady mám, tak se jmenuje Konejšivé signály, na jedné vlně s vaším psem, to má takový podnázev, a je od norské cvičitelky psů. I když tahle kniha třeba nemá úplně tolik stran, tak si myslím, že obsahem toho jako říká dost. Tato norská cvičitelka vlastně, která pracovala se spousty psů, sama má spoustu psů, tak jelikož je pozoruje, jelikož s nima cvičí, tak přišla na takový jev, který vlastně mají psy společný a který jako společně takový signál, který vyjadřují, a pojmenovala ho konejšivým signálem. Jsem přemýšlela, že se ho pojmenovala signálem nebo znakem. Pro nás lidi, jelikož máme psy ochočený a prostě bereme za fakt jako domácí mazlíčky a za členy rodiny a podobně, tak je mnohokrát těžký si uvědomit, že je to pořád vlastně jenom zvíře, který má nějaké své potřeby, své pudy a podobně. A často jsem viděla, že třeba lidi toho psa jakoby staví na úroveň člověka a chovají se k němu třeba jako ke člověku, což není úplně dobře, protože ten pes tady naší řeči jako úplně nerozumí. Samozřejmě stejně jako každý člověk je jiný, tak i každý pes je jiný, ale co mají společného, tak je řeč těla. Protože samozřejmě ti psi spolu nějak komunikují, přestože nemají řeč. A nemyslím teďka jenom to, že jakoby na sebe štěkali a tím si jako nějak povídali, ale opravdu je taková ta řeč těla. Pokud máte psa, tak určitě víte, o čem mluvím, protože už ho poznáte vlastně podle toho, jak třeba jde, nebo jak má zdvižený ocas, nebo jak se dívá, jak má danou hlavu a tak, tak už ho můžete docela jako předvídat a víte, co třeba jako se chystá udělat. Já jsem si tuhle knihu právě pročítala, prohlížela, četla jsem si nějaké případy, nějaké i jako příklady, které ona tam přímo dává ze své jako zkušenosti a z toho cvičení jejího. A musím říct, že to popisuje fakt jako jednoduše, tak jako lidsky, že tomu fakt bude rozumět úplně každý, není to nic odborného, nic kinologického, nejsou tam žádný úplně fráze nebo slovíčka, kterým byste neměli rozumět. Taky tam je spoustu fotek, které si myslím, že jsou důležitý, protože člověk si občas z toho popisu nedokáže hnedka představit, co ona tím myslí. A tím, že tam dá fotku té dané situace, tak vám to hnedka jako docvakne. A řekla bych, že právě tohle je nějakou takovou základní knihou, protože když si pořídíte psa, je důležitý mu rozumět. A je důležitý prostě rozumět tomu tělu a tomu vlastně, co on vám třeba říká, co říká tou řečí těla. A myslím si, že tady je to krásně popsaný. Pokud chcete svýmu psovi fakt rozumět a chcete chápat tu jeho řeč těla, tak doporučuji určitě tuhle knihu. Další knihu, kterou tady mám, která mě přišla zajímavá tím obsahem, tak je... Nevím, jestli to čtu správně, ale je to jako T-Touch pro psy. Já když jsem se na tu knihu dívala, tak mě hrozně zaujala a říkala jsem si, že to určitě musím všechno vyzkoušet. Je to kniha od takové starší paní, ale myslím si, že o to víc může mít třeba zkušeností a popisuje právě spoustu doteků, které jsou pro ty psy příjemné, které třeba dokážou uklidnit a podobně, na jakých místech, jak se jich máme dotýkat za daným účelem. To znamená třeba, když jdete k veterináři a potřebujete ho uklidnit, váš pes je nervózní, tak ona tam přesně popisuje, znovu jsou tam i fotky, jak vlastně se toho psa dotýkat, kde ho máte hladit, jo, a třeba na jaký bod mu máte tlačit, aby on se vlastně uklidnil a bylo mu to příjemný. Což mě právě hrozně zaujalo a určitě je chci vyzkoušet, ty doteky. Nevím, jestli budu potřebovat úplně všechny,
Takže stejně, jak jsem říkala u té předchozí knihy, že je důležitý vlastně znát tu jeho řeč těla, tak si myslím, že je právě důležitý znát i to jeho tělo jako takový a vědět, kde se ho můžete dotýkat, popřípadě právě jak ho uklidnit. A myslím si, že spoustě lidí by to mohlo pomoct, protože jste mi i třeba právě psali, jak máte uklidnit psa, prostě když jdete na veterinu, protože samozřejmě veterina je hektické místo a je to takové jako stresující místo pro toho pejska, protože to je takové rychlé, to znamená, on se tam úplně nemůže stihnout uklidnit, tak si myslím, že právě tahle kniha by vám mohla pomoct. Další knihu, kterou tady mám, tak je teda tentokrát od českého autora, a to od Františka Šusty, a jmenuje se Trénink je rozhovor. Takový podnázev to pokračuje, ve kterém má i váš pes co říct. Tahle kniha mě taky přijde fajn jako takovej základ, pokud nevíte úplně si rady se psem, jak ho vlastně máte vychovávat, jak ho máte vycvičit. Pokud nemáte psa jenom tady nějakýho gaučáka, který ho máte furt na vodítku, je vám vlastně jedno, jestli štěká, nebo jestli někoho kouše, nebo jestli vám něco trhá a tak, tak určitě doporučuji tuhle knihu. František se totiž zaměřuje na takové pozitivní cvičení a pozitivní posilování, což je důležitý. Ono občas já chápu, že někteří ti psi vám přijde, že je prostě nemůžete zvládnout pomocí pamlsků a tak a nějakého jako pozitivního myšlení, že prostě jako máte pocit, že je musíte jako seřezat, ale věřte, že to nefunguje. A často funguje víc prostě tady tahle metoda. A já jsem se na tu knihu dívala a přišla mi fajn rozdělená, jsou tam zase superové příklady, stejně tak se mi líbí, jak jsou tam ty jednotlivé metody popsány, a ať už od všeobecného vlastně takového přehledu, co mají zvířata a lidi vlastně společného, typy, jak vlastně odnaučit nějaký problémový chování, nebo vlastně čemu se vyvarovat při tom pozitivním cvičení, abyste nedělali chyby. Takže pokud máte nějakého problémového psa, nebo úplně vás pes třeba neposlouchá, potřebujete ho nějak vycvičit, tak myslím si, že tady ta kniha, která právě popisuje to cvičení jako pozitivním způsobem, tak by vám mohla pomoct. Další kniha, kterou tady mám, tak asi úplně třeba není pro mě zatím, možná se k ní jako někdy dostanu, ale zatím asi spíš ne, ale myslím si, že určitě stojí jako za ukázku, protože mě tam zaujalo spousta věcí. Je to kniha od české autorky a je o barfování, co znamená jako krmení přirozenou syrovou stravou. Hnedka na začátek, co se mě na téhle knižce líbí, tak je, že je tam spousta receptů, je tam sestavený i jídelníček, je tam spousta fotek toho jídla, jak by to mělo vypadat, a je to fakt krásně popsaný. Ať už ten jídelníček, protože to je podle mě hrozně důležitý, že člověk třeba občas ani nemá nápady, jakoby když třeba barfuje, tak se řekne, ježiš, co já mu teďka dám, aby to měl nějak pestrý, aby to měl vlastně vyvážený. Já třeba právě osobně se toho hrozně bojím, že bych to jako nezvládla, ale musím říct, že když jsem se dívala na tenhle jídelníček, takže jako s tím by to šlo úplně bez problému. Jediný, proč se toho vlastně ještě pořád tak nějak zdráhám, tak je to, že Arona mi často hlídá mamka. A té bych to jako nepřála, no. Jako, vím, že bych jí mohla třeba nachystat ty krabičky, nebo jí to jako nějak vysvětlit, ale mně je vždycky líto, že ona ho vůbec musí venčit, protože úplně třeba není na ty psy. A já jí vždycky přidělám jako fakt starost, protože je to starost, přestože je to třeba jenom na týden nebo na 14 dní. Ale vím, že spousta lidí barfuje a nedá na barf jako dopustit, protože to berou tak, že to je jakoby přirozená strava pro ty pejsky. Díky za očištění tvé sliny z mých tepláků. Takže právě pro tyto lidi, co jako uvažují nad barfem a myslí si, že by to třeba mohlo právě být něco pravýho pro ně, tak rozhodně doporučuji tuhle knihu, protože ten jídelníček je tam fakt neskutečně přesně popsaný, krásně. Jsou tam i vyfocený ty jednotlivý jídla, což si myslím, že je taky hrozně důležitý, že si to můžete ještě jako zkontrolovat takhle. Pokud uvažujete nad barfem nebo už třeba barfujete a dochází vám nějaký nápady, tak doporučuji tuhle knihu. Poslední kniha, kterou tady mám a která mě trošku mrzí, že jsem ji neměla jako dřív, tak je kniha právě Péče o psího sportovce. Mrzí mě to proto, ne že by teda Aaron byl nějaký jako obří sportovec, že by dělal agility nebo nějaký sporty a tak, spíš to děláme tak jako spolu třeba rekreačně, ale nějaký ty zranění tam jsou a myslím si, že kdybych si tuhle knihu přečetla předtím, takže by mě to třeba i pomohlo těm zraněním jako předcházet. Poslední dobou právě nemůžeme moc úplně běhat, protože Aaron hodně kulhá. Má problémy vlastně s kloubem, takže mu dávám kloubní výživu, měl i dlouho jako klidový režim, teďka se to snažíme zase tak trochu jako rozhýbat nějakým přirozeným pohybem, občas mu zkusím i něco třeba hodit, ale ne tak, aby jako zatím trtal úplně jak zplašenej, i když to stejně dělá, že? Ale právě tady v té knize se mi líbí, že je tam popsáno nejen jako jak se starat jako o sportovce, co se týče třeba jídla nebo tak,
ale je to tam i právě, jak udržovat tu kondici, jak ho trénovat, jak vlastně chodit na fyzioterapii třeba, nebo právě jak je tady prevence těch zranění, různý cvičení, výživa, síla, fitness, energie, prostě je tam fakt spousta a spousta informací, pokud máte pejska, který se jako hýbe. To znamená, asi to nebude úplně třeba pro někoho, kdo má maltézáčka nebo yorkshireskýho teriéra, protože zase to si budem ti úplně jako výkon nějaký nepodávaj, ale pokud máte psa, se kterým třeba chodíte na pořádný túry, nebo s ním chodíte běhat, nebo děláte třeba canicross, nebo jezdíte na kole s ním, myslím tím jako, že on běží, ne, že on běl, nebo mu právě něco hážete, cvičíte a tak, tak si myslím, že tahle kniha je fakt důležitá a že by vám mohla pomoct právě třeba se vyvarovat nějakým těm zraněním. Já si myslím, že ze všech knih, kterých jsem tady dneska ukazovala, si každý pejskař minimálně jednu vybere, o které ví, že by se mu hodila. Takže odkaz na ně máte dole v popisku videa a nejen to, taky pro vás mám slevový kód na 40%, což si myslím, že je jako docela dost. A stačí jenom zadat při tom nákupu kód Katka40. A tím získáte tu slevu, což si myslím, že je super, že vám to vlastně takhle nakladatelství Plot nabídlo. Máte tam dole odkaz na to jejich nakladatelství, takže se tam můžete mrknout, jestli by vás třeba nezaujala i nějaká jiná kniha, než jenom ty, které jsem ukazovala. Jinak pokud se vám líbí takhle typy na knížky, které jsou jako tematicky zaměřený, ať už třeba teďka byly na psy, nebo potom třeba bychom mohli udělat Young Adult nebo Fantasy, tak určitě mi to napište dolů do komentářů. Taky mi třeba můžete napsat právě, pokud se potýkáte s nějakým problémem, co třeba váš pejsek má, jestli vás něčím zlobí nebo tak. A můžeme se třeba o tom zase nějak pobavit v komentářích. Jinak pokud jste tady noví, tak určitě nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat, nebo mi tam samozřejmě můžete dát like, tím mi dáte najevo, že se vám video líbilo. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj! Pane bože, já začínám být nemocná. Arone, budeš ještě někdy běhat a budeš ještě někdy sportovat? Nebo se budeš spát jenom piškotavá?